Ahoj lyžaři, tentokrát vás zdravíme ze skiareálu Monínec. Za mnou můžete vidět hlavní sjezdovku, která je červená. Na konci této sjezdovky můžete vidět funline, neboli trať, která obsahuje spoustu nerovností a můžete také projíždět tunelem. Skiareál Monínec je rodinné středisko, kde můžete najít dva dětské parky. První dětský park s pojízdným pásem můžete nalézt za restaurací M2 a druhý dětský park můžete nalézt pod hotelem Monínec. Gastrotypem nakonec je restaurace M2, kde si můžete dát například českou specialitu jako guláš s 5 knedlíky. Ve skiareálu Monínec je také možnost večerního lyžování, ale o tom vám více řekne moje kolegyně.